Mohl byste to tady ještě jakoby víc, co tam jakoby plánujete, protože původně, nebo i 200 míst pracovních, přínos jakoby z pohledu investic a taky. Už z rozsahu, už je to trošku dál, už, z rozsahu té naší činnosti. Jo. Vidíte, že neděláme nic, co bychom dělali v malém. Prostě jsou zemědělci, kteří jsou nějak strukturovaní. My už jsme se pustili tou cestou velkovýrobní, dejme tomu, takže když se to někomu... To je prostě přímo jako fakt. Jestli, to opakuji, jsem byl požádán zástupci města, ať tam nestavím žádnou živočišnou výrobu, rostlinná výroba tam nelze dělat, protože ty stavby, které se dneska staví, tak výškově chápu, že pohyb na jemnici jsou pro vás důležité, tak co mě jiného zbývá? Takže jestli se řeší změna územního plánu a vy víte, na jak dlouho změna územního plánu je, tak mám přijít za 4, za 5 let znovu a řízejte se a teďka mě pojďte ještě změnit tohleto středisko na něco jiného. To je důvod, proč jsem zažádal o to, abychom to udělali rovnou. Na zemědělství navazuje potravinářství. Já chápu, že ze mě chcete dostat jako nějakou informaci typu, co konkrétní. Neřeknu vám konkrétního vůbec nic, protože to bude použito proti mně. A navíc tu máme i nějaké okolnosti a já prostě nechci, aby někteří už něco poslouchali. Takže to je prostě holý fakt. Ale pane Koláři, já jsem občan Jemnice a rád bych věděl, co tam chcete dělat. To je úplně normální, to není o uší. Jo, to je prostě, chceme informace od vás. Ale dějte se, to je informace jako jednoduchá. Jsem řekl, že pokud něco tam budeme dělat, tak tam budeme dělat potravinářství. Máme desítky hektarů sadů, možná tam budeme vyrábět mysli tyčinky. Máme 100 000 litrů mléka, možná tam budeme vyrábět jogurty denně. 100 000 litrů mléka. Máme kuřata, možná tam budeme porážet kuřata. Máme vepřové, možná budeme porážet prasata, vyrábět z toho šunku. Takže prosím vás, pro středisko, pane starosto, pro vás na váš dotaz, pro středisko v Jemnici, já prostě v tuto chvíli nemám žádné využití. A víte, já jsem nespadl z Marzu, já musím peníze vydělat. Jestli jsem vám řekl, že chci vydělat, že chci postavit tam nějakou farmu a mezi tím mám ještě rozpracované jako farmy někde jinde, tak já mám co utrácet na mnoho let dopředu. To je pravda. A jestli se potom ukáže, že budeme vidět prostor na trhu ve zpracování vepřového masa, drůbežího masa nebo ve výrobě těch myslitičinek, tak to prostě zrealizuji. Já v tuto chvíli si myslím, že by to mohlo být drůbeží maso. A pokud něco takového budeme někdy dělat, pokud, tak vám říkám, že to bude ultramoderní provoz. Ultramoderní provoz, protože jestli stavím robotický kravíny, což jsem vám ukázal, tak nevím, proč bych musel vozit emigranty, nebo migranty, nebo jak jim říkáte, na to, aby mi někde na nějakým provozu pracovali. Vážně, to doba je za námi. To asi dělá, kdo chce, někdo jiný. Já vím, jaké existují technologie. Když mě něco zajímá, sednu do auta, zajedu si do Frankfurtu nad Mohanem na výstavu a tam vidím, jak se moderně zpracovává vepřové, drůbeží i hovězí maso. Mlíkárnu bych chtěl moc, mám tady v tom regionu, vyrobíme denně opravdu 100 000 litrů mlíka. Taky postavte věznici. Prosím? Taky postavte na věznici na kraji. Ale k tomu potřebuju na tom středisku mít v územním plánu Potravinářství. Bez toho to nelze ani projektovat, víte? A teď si vemte, že tyto všechny provozy jsou ve stovkách, mnoha stovkách milionů, až miliarda plus. To prostě vážení. Nechtějte tady po mně, abych tady takhle rozhazoval. Řekl jsem, že třeba ty hejnice rozestavěný, ty budou stát, peníze se rovala, opravte mě 110 milionů korun? 109,8 milionů korun. Tak prosím vás. A také to tam sázíme, my máme co dělat. Jo. Naštěstí jsou i lokality, kde tyto přesvědčovací procesy nejsou tak úplně jako nutně potřeba, kde to jde trochu snadněji. Takže například v tuto chvíli stavíme i farmu na chov prasat v Častohosticích u Moravských Budějovic, kde stavíme o něco málo větší farmu, než je ve Lhoticích. A tam to bylo, víte jak? Přišel jsem na zastupitelstvo s kolegyní a s kolegou ještě.
bylo to nějak jako předvídáno, že přijdeme, že máme nějaký takovýto záměr, zeptali se, jako, jak to bude fungovat, odpověděli jsme, zajeli se podívat do Lhotic, vyřešili jsme tam jednu nějakou komunikaci, protože tam je příjezd mezi dvěma domy, tak jakože tam fakt i osobní auto má problém projet. Slíbili jsme, že příjezdová komunikace bude stát do té doby, než začneme stavět, jeďte se tam podívat. Postavili jsme tam, paní Tesařová, jak... 820 metrů dlouhou komunikaci. Kolik? 820. 820 metrů dlouhou asfaltovou silnici jsme tam postavili, aby jsme po té nové asfaltové silnici mohli navážet materiál, odvážet věci. Zkrátka dobře, svoje sliby plníme. Já zvednu jednou za měsíc telefon, zavolám paní starostce do Častohostic, zeptám se jí, jestli ti naši kolegové, co to tam staví, nedělají nějakou neplechu, jestli všechno v pořádku. Ona mi řekne, paní Žire, všechno v pořádku. Funguje to tak, jak jsme si řekli, jdeme dál. Zavolíte si tam. A teď mi řekněte, co tady na tomhle tom je radioaktivní. Ano, může se někomu nelíbit, že to je velký. Může říkat, že ten zvířatům tam není dobře. Ale potom jde do KFC, a to jsou kudata možná, který končí v KFC, možná končí, já někde končí, kam to ta vodňanská dubež prodává. Ale mnozí z těch, kteří se zaštiťují tím, že prostě by ten dobytek měl být chován jako šťastně, tak potom přijou k nám na ten penzion u těch Uherčic a tam si dají ty jídla, co si tam dají, a já jsem hrdý na to, že tam vaříme z našich surovin. Uherčic na kovářce budete baštit naše kuřecí, naše vepřový, naše hovězí, naše ryby. Ryby tam vozíme třikrát týdně, aby byly čerstvý. Je to z těch, podle některých nazývaných velkochovů, je to tak, a je to čerstvý, je to tuzemský. Stejně tak, jako to maso například v zoopsu, té prodejně. Ať mi říká, co chce, má to jasný původ, je to čerstvý. Po něj zabijem, vychladíme, v úterý bouráme a tak dále. Takhle to prostě jde dny v týdnu. Nevím, co bych k tomu jako dalšího řekl. Ty dvě farmy jsou dogma? Jako dvě, anebo ne? Já bych byl rád, kdyby jako dogma byly, ale na druhou stranu nechci se toho vzdávat. Jo? Byl bych rád, jste pochopili jako ten zemědělský systém. Jo? Když já jsem to třeba zaznamenal, jako, že jestli by na jedné té farmě nemohl být skot. Jo? Já si to umím představit. Jenom v tom územním plánu se prostě dává, že to je plocha pro zemědělské využití. Takže tak, jak jsem férově dopředu řekl, že tu jednu vidím na kuřata, tu druhou na prasata, ale možná by to mohly být taky kuřata, tak pokud vy mi řeknete, ať se dá mi neurazit, jako řeknu chlapsky, jo, tak jako pokud mi řeknete, ajte se na té jedné, by byl lepší ten skot, tak já nejsem truba, já to zaznamenám. Protože možná ve finále opravdu na tom střízku bude stát mlíkárna a já budu rád, že mám jednu takovouhle farmu poměrně blízko. Ale jde. Nemůžu prostě vám tady v tuto chvíli říct, co budeme dělat za 20 let. Máte pocit, že když jsem před 20 lety skončil vysokou školu, že jsem věděl, jak správně někde jako bylo zjištěno, že jsme jedním z největších zemědělských uskupení v rámci České republiky. Dostal jsem od rodičů chalupu v Lovčovicích a k té chalupě 13 hektarů. Máte pocit, že jsem věděl, že budeme obospařovat a chovat tolik dobytka a starat se o tolika půdy? Nevěděl. To přišlo tím, že jsme věci podle mě udělali dobře. Tak s tím přichází i ten jako potažmo úspěch. Já si myslím, že každý v kterémkoliv oboru, když někdo něco dělá pro to, aby to dělal dobře a má to rád, tak dosáhne úspěchu. Mám spoustu kamarádů z vysoké školy, kteří pořád hledí na to, jak vydělat peníze. Pořád přemýšlí, co by dělali, aby vydělali peníze. Do dneška nevydělali, protože chtěli vydělat peníze. My jsme tam byla parta kluků, 3-4, chodili jsme spolu na pivo a tak dále, a my jsme měli rádi zemědělství. A všichni my 3-4 jsme tomu zemědělství úspěšní. A to je podle mého názoru přesně jako to vodítko. Pro vás ještě, kdo jako možná trošku nevíte, vidíte mě poprvé, jo? Tak bych chtěl říci, že jsem se tam narodil v těch Lovčovicích a čtvrtým volebním obdobím tam dělám starostu. To si troufnu říct, že taky o něčem vypovídá Lovčovice, zajďte se tam podívat, jak obec vypadá. Hmotnou nouzí netrpíme. Nějaké jaksi plány stále do budoucna máme, kulturní život taky nějak přiměřeně jede. Takže i to si myslím, že může být trochu nějaké vodítko, jestli jsem člověk důvěryhodný nebo nejsem důvěryhodný. To, jestli jsme pro tu oblast, mnozí se ptáte nebo ptají, a co z toho budeme mít? Jo?
A já říkám, budete z toho mít to, že kdykoliv budete potřebovat s něčím pomoct, tak přijdete a já se vám pokusím pomoct. Doteďka vím, že žádnou farmu nemáme. Vy víte někteří, jaký byl humbuk, z toho jsem fotbalistům řekl, že jim prase nedám. Nakonec jsem jim ho stejně dal. Jo? Ale proč, vážení, proč jsem řekl, že jim ho nedám? Protože prostě ta reakce mě tak jako spoutím nazlobila, abych si říkal, tak jestli mají někde, tak jak je vytýkáno, doprava, smrad, voda a tak dále, jestli mají někde v Dešní, ti hlupáci, čucha, teda ty smradlavý prasata, snášet tu dopravu a vodu a nevím co všechno, a v Jemnici, v tom královském městě, neznehodnocuju to, mají jenom baštit ty zisky z toho, to je nespravedlivý. Dokud jste se také neprojevili, tak jsem to tam dával. Pak jsem řekl, že to nedám, byl jsem to chvilku v humbuk, samozřejmě jsem to nakonec dal. Ale kdokoliv z těch oblastí, když přijde, ať přijde starosta tady ze Stálek, ať přijdou starostové od něku, že potřebují nejmenší souvěci typu podpory na plesy a takovéto věci, to je to nejmenší, to děláme celkem běžně. Že potřebují stříkově pomoc, tak pomáháme. Ano, Pian ví, možná jak vznikala trochu i ta stezka. Moje chyba, že se tím nechlubím, ale nemyslím si, že jsme byli úplně zanedbatelným donátorem jako vzniku té stezky. Je to tak? A v tu dobu, je to několik let zpátky, a v tu dobu jsme vůbec o ničem takovým jako neuvažovali. Takže podporujeme místní spolky, podporujeme různé aktivity, vycházíme vstříc jako věcem, který, protože já sám jsem rád, když mi kdokoliv vyjde vstříc při realizaci mých záměrů, tak nehodlám pošlapávat záměry někoho jiného. To je jako, myslím si, že lépe je vedle sebe žít, občas si říct, co se mi nelíbí, zkusit to vyřešit, než na sebe plivat síru, tak jak se to bohužel děje prostě v posledních dnech. To mi nepřipadne prostě fér. Naštěstí jsou to argumenty tak jako přízemní, že se dají velmi snadno vyvrátit. Jo? Ale nemyslím, že to do té naší společnosti patří. Tak já myslím, že tu síru, jako na vás neplive nikdo tady z nás zasobitelů. My se fakt, trochu říct, každý jeden se fakt umí povzníst na to a přemýšlet nad tím reálně. Jo, reálně. Samozřejmě, ale slyšíme a musíme slyšet ty lidi, kteří tam bydlejí. To se zase nemůžete divit, že každý jeden, nevím, jak vlastně to vnímá nebo nevnímá, ale ten tlak na nás je taky veliký. Jo? Jo, víte, a právě proto si myslím, jako, že je dobře, že jsme se dopracovali jako k tomuto setkání. Jo? Že jestli je potřeba si něco vysvětlit, tak si to vysvětleme tady. Já jsem věděl, proč nechci psát ty články do Jemnických listů, že cokoliv tam napíšu, tak vždycky bude použito proti mně. Na každý text se dá napsat špinící text další. Toto já nechci zabřednout, to nebudu dělat prostě. Mám svoji práci a za mnou jsou jako tyto výsledky. Beru já jsem proto, že se za to nestydím. Jo? A to, že jste samozřejmě pod tlakem, víte, určitě jste pod tlakem, není to jako snadí to poslouchat. A druhou stranu já doufám, že sobě najdete tu sílu. Nechali jste se zvolit do pozic, do orgánů, že budete schopni nějakým způsobem rozhodnout. A my se tady, víte, s mnohými z vás se znám dlouhá léta. Tak by bylo jako ne úplně dobře, že se tady tváří teďka najednou před veřejností, že my se vlastně neznáme, protože Kolář je v tuto chvíli prašivej. Tak takhle by to úplně být nemělo a jsem rád, jako, že jste přijeli v takovým hojným počtu. Trošku mě zaráží teda, že za tu stranu těch oponentů jste se zúčastnili jenom vy, protože jsem čekal teda, že ten zájem bude asi o to větší. A druhou stranu trošku to vypovídá o tom, jak široká základna toho odporu je. Když navštívím fotbalové utkání první FC Jemnická, teďka hrálo Bčko v Radoticích, tak jsem se do Radotic podívat a vážení, tolik podpory od Jemnických, co jsem tam slyšel, tak já si myslím, že to není tak, jako že by všichni byli vyděšení z toho, co se děje. Tak to rozhodně není. Takže je potřeba se jenom nebát, pragmaticky to rozhodnout. Vy musíte vědět, proč rozhodujete tak a tak a před sebou si to zdůvodnit. Když to dopadne dobře, u Vosokách jako teda pro nás, to myslím, že budeme moct za nějakých podmínek realizovat, já budu rád. Když to dopadne jinak, to víte, že si zanadávám, tak jak si případně zanadává protistrana. Ale tak už to prostě v životě chodí. Co bych vám ještě řekl? Časový rámec, jak je to takový? Časový rámec je, víte, co se týče té změny toho územního plánu, tam bych byl rád, kdybyste k nějakému závěru došli co nejdříve. Protože
i ta fáze toho projektování, víte, já nevím, jestli se máme dneska soustředit na tu práci nebo nemáme. Čili když řeknete ano, tak my víme, že se máme soustředit, když řeknete, že ne, tak prostě víme, že se soustředit nemáme, že máme tu energii věnovat někam jinam. Pojďte se vlastně taky výplatu, stojí mě spoustu peněz, tak a dělá něco, co jako je pro nás potřeba. Jo, tady pan kolega taky svý peníze, tak a dělají to, co jako je reálný, ať nevytváříme nějaké myšlenky, které potom jako skončí na tom, že to ani nebude možné, protože to nebude souhlasu s územním plánem. Takže pokud by byl územní plán nějak jako posunut, rozhodnut co nejdříve, za to bych jako já osobně prosil, protože nejhorší v podnikání je nejistota. To víme všichni. Už dost té nejistoty nám dává stahat, jakou nám dává i ta Evropská unie, tak nám ji prosím vás zkuste nedávat aspoň na té úrovni těch obcí. O to bych poprosil. S dalším se nějakým způsobem popasujeme, ale za mě opravdu, když to zhrnu a teď vás budu jako, možná můžete říkat, že vás ovlivňuju, to staré středisko v té Jemnici, pokud tam nemá být živočišná, nemůže tam být nic nad 15 metrů, tak prosím vás, co jiný bych tam měl být. Tak to zemědělství tam rozšiřte, prosím vás, rozšiřte tohoto potravinářství. A ty dvě lokality, zítra budeme nějak připraveni, aby se to znovu odprezentovali, jsou v dostatečné vzdálenosti tak, aby to opravdu nedělalo problém. Nicméně pokud řeknete, že na jedné z nich se vám líbí radši chov skotu, tak já vám jako slíbím, že tam bude chov skotu. Nevím kdy, že nevím, kdy na to budu mít peníze a kdy na to budou podmínky a tak dále. Protože, jak jsem řekl, možná ve finále budeme lékárna na tom středisku. Ale nechte nás, prosím vás, pracovat. Jsou projekty, které vznikají pro roky. Hotice vznikly za půl roku. Dolenice, což je v Jiřicích u Miroslavy, 7 roků. Tady vzhledem k tomu, že nějaký ten odpor je, tak se dá očekávat, že budou přicházet různé jako, jak se tomu říká, odvolání a tak dále. Takže vždycky ty orgány státní správy se s tím odvoláním musí vypořádat. Takže to klidně může trvat 7 let. To se může stát. Jo. Ale byl bych rád, abychom viděli, na čem máme pracovat a na čem ne. To je základ. Eventuálně, říkám, hlavně, kdyby to měl být ten skot nebo ne, tak to se budeme, nebo se budete, jakoby, tak ten formát jakoby tý další debaty, jo, v tomto formátu se takhle asi nepotkám. Ne, toto není... Když vám zavolám já, nebo Pepa, ne. Nebo kdokoliv jiný, tak to je taky o ničem asi, jo. Víte, toto není můj podnět, to jsem zaznamenal před chvílí, tento podnět, ale v tom územním plánu se schvaluje pro zemědělské využití. Tam se neschvaluje jako pro chov skotu, nebo pro chov prasat, nebo pro chov kuza, tam se schvaluje pro zemědělské využití. Zemědělská prvovýroba. Takže to se jako jinak nespecifikuje, to nemá jiné kategorie. Ne, ale jako to bavení se o tom, že jo? Čili to nastane v momentě, kdy mi řekneme, že tam teda opravdu jdeme něco projektovat, tak jedna věc je moje slovo, kterému teda jako úplně věřit nemusíte. Můžeme si podepsat nějaké memorandum, které mě napadlo, typu toho, že tam na té jedné lokalitě třeba bude, když, tak tam bude skot. Takové memorandum si můžeme jako klidně podepsat. A to je celé. Jestli to bude váš požadavek, tak mi to řeknete, předpokládám, jako že je schopen pan starosta zavolat, nebo někdo z vás, koho si určíte, tak prostě řekne, helejte se dobrý, my s tím souhlasíme za těchto podmínek, že třeba v této lokalitě to bude chov skotu, a to takhle tak bude. A hení, já na Jemnicku chci žít, pro Bůh. Manželka rozená Doláková z Jemnice, Valentová 884, nebo jak to tam mají. Děti, školní docházka do Jemnice, první FC Jemnicko a nevím co všechno. Tak to máme stejně všichni. No. My tam taky chceme žít, pane Koláři, takže já bych mohl říct za ten náš spolek, anebo vůbec za občany, my bychom byli rádi, abyste nám teda řekl ty záměry na ty potravinářské výroby. Vy jste v podstatě řekl, že nevíte, co bude za 20 let, že nevíte, jestli to bude mlékárna, masna, něco, nevím. Ale proč chcete po zastupitelích, aby co nejdřív rozhodli?
tak si udělejte za 20 tisíc nějakou studii proveditelnosti a přijďte s ní, řekněte, bude to takový, tolik míst, ať se tady nedohadujeme, jestli jste slíbil 200 míst, 150, 100, nebo to bude ultramoderní provoz, kde bude pracovat 10 lidí, jestli to bude mlíkárna nebo masna, to jsou závažné věci, protože do masny vozíte živý zvířata, nějak ta doprava vypadá, do mlíkárny jede cisterna, která je relativně čistá, takže udělejte si v tom jasno, přijďte před občany a pak se můžeme bavit. Nebojte se, my si v tom jasno uděláme, akorát vidíte v trošku jiných jako relacích. Jo. Na 20 tisíc uděláte možná u pana Jiřího Kopra v studii na rodinný domek. Jo. Tak k tomu bych to asi přirovnal. Jo. Takže to, o čem se tady bavíme, je evidentně mimo vaši jako letovou sféru. Bavíme se o tom, že prostě já to opravdu nevím. A když vidím, jaký jsou stavy, já mám rád, že se věci jako řeší nějak jako zahráz a kontinuálně. Není čas ztrácet čas jsou peníze. Na tom se asi shodneme. Takže jestli dneska vím, že na našem stávajícím středisku v Jemnici nepostavím ani živočišnou výrobu, ani rostlinnou výrobu, tak mi řekněte, proč tam budou ty rezavý plechovky na to bývalý obilí, ty rezavý haly a kůlny a tak dále, plodřený, proč tam budu mít, to se budu tvářit, že tam také budu mít i za 20 let? No nebudu. Říkám, že tam za 20 let potenciálně můžu mít nějaké zpracování. Možná. Možná tak, taky ne. Tak můžeme to rozhodnutí dělat za 20 let? No, až přijdete s nějakýma konkrétníma návrhama. A já říkám, nedějím ho za 20 let. To je váš požadavek, dějím ho za 20 let, můj požadavek je nedějím ho za 20 let. A na kolezích, zastupitelích je, aby rozhodli, jestli to bude řešit za 20 let nebo nebudou. Protože takový projekt, jak jsem řekl, víte, se nepřipravuje. To není udělat projekt na to, že si chcete koupit traktor a oni vám ani dotaci jako soukromému zemědělci. To je prostě projekt, který když by se realizoval, tak jinak. Kolik si myslíte, že se postavilo nových provozů mlíkáren v republice od převratu? Kolik? Ani jeden. Kolik se postavilo provozů porážky prasat? Nových? Ani jeden. Kolik se postavilo provozů porážek kůřat od revoluce za 30 let? Ani jeden. Prosím vás, tak já tady říkám nějaký vize, promiňte, jsem trošku možná vizionář, ale to je moje práce, proto jsem to dopracoval tam, kam jsem to dopracoval. Jestli to ve finále bude pravda nebo nebude, nikomu se to za 30 let nepodařilo. Nikdo ani na trhu nečeká na ty naše kůřata, ten přetlak je takový, že když to nedáme my, tak to dodá Polsko. Vy si pak večer u televizních novin zanadáváte, že jíte potraviny druhé kategorie. Tak. Jo? To vám nevadí? Ne, to nikdo. Je veškerý jakýkoliv jako to zpracovatelský průmysl, ať by tam byla mlíkárna nebo nějaká jako porážka nebo něco takového, tak to podlíhá úplně stejnému posouzení jako ty živočišní farmy. Ať se to týká té EI, ať se to týká toho integrovaného povolení. A co jsem třeba samozřejmě nějaký články začal, tak veškerý tady ty provozy mají vlastní čistírnu odpadních vod a je povinností to v tom areálu vybudovat. Takže nějaký tady fabulace v článcích, že bude mít náklady město, že bude muset vybudovat nový. Bez vlastní čistírny odpadních vod žádný tady ten zpracovatelský průmysl už nedostane ani stavební povolení. To neexistuje prostě. Ale byla žádná fabulace, já to jenom upřesním. To byla otázka, jak to bude až teprve. Ne, teď, to nebyla otázka. Tam v tom článku nebyla ani jedna otázka. To nebylo zastrašování. Pane Koláři, ujasněte si, co chcete dělat, nějakou vizi. Nemusíte mít složitý projekt. Stačí říct mlíkárna, masna, velikost, kapacita. Ne, to nevím. Velikost, kapacita nevím, ale mlíkárna, jedna masna, druhá masna to může být. To je celé. A pořád zase opakuju, není to zpracování těžkých kovů nebo ropných látek, je to zpracování potravin. Všechno si musíte nechat zpracovat tu dokumentaci, to posouzení s tou, vůči tomu životnímu prostředí. Hejte se, já vám řeknu jednu takový vodítko. Koruny. Když jsem se bavil, je to tak 3 roky, s jedním člověkem, který se v potravinářství pohybuje, a řekl jsem mu, že bych jako chtěl mít tu mlíkárnu. Protože prostě máme toho mlíka dost, máme to v tom regionu, připadne mi, že by to bylo správný. Mě řekl, ty jsi se zbláznil. A ta mlíkárna ta bude stát minimálně 3/4 miliardy. Tak
ty studie k tomu samozřejmě neexistují. Jo. Ale jenom proto, jak jste řekl, vzít 20 tisíc, udělejte si studii. Pan Kopr, stavní inženýr, vám řekne, kolik procenticky přibližně takové studie stojí z hodnoty toho díla. To jsme... Možná v milionech. Chápete to? Takže já opravdu, my v tuto chvíli jsme zemědělská firma, nejsme potravinářská firma. Z toho potravinářství, že máme nějaký to zpracování toho vepřového trochu ve vztahu k té masně, to, že máme pekárnu, to nepovažuji za nějaký extra jako zpracování. Takže ta naše energie v tuto chvíli fakt upírána do toho zemědělství. Mám doma 3 děti. Holce je 16,5, klukovi je necelých 15, oba studují na gymnáziu. Vezmi mě, myslím si, že sklony k tomu, aby se v zemědělství etablovali. Syn určitě bych řekl, že má. Proč by holka nemohla studovat technologii potravin? Každý máme jako namyšleno, kam ty děti trochu směřujeme. Oni pak možná chtějí jsou někam jinam, to je věc druhá. Jo? Ale a nechte mi moje vize. A to, že mám vize na 20 let, možná to někomu vadí, možná ne. Jako já jsem za to rád, že vím, kam kráčím, jestli tam dojdu, nebo nedojdu, to ukáže čas. Ale vize mám. A to jsou tyto. A jestli dneska vím, že na jemnickém středisku starým nemůžu posadit ani živočišnou, ani rostlinou, a rozparcovat to na rodinný domy se mi jako zemědělci nechce, tak co mi ještě zbývá? Strojírenství? Tomu teda nerozumím vůbec. To sami nezlobte. Takže strojírenství ne. Tak pak už mě toho moc jiného nenapadá. A to můžu jenom fakt rozparcovat a prodat. I to je řešení. I to je řešení, ale ne pro mě. Já jsem zemědělec. Já chápu, že vy jste tady hodně půdy přeprodal nebo nakoupil a tak dále. Potkali jsme se před mnoha lety na pozemním fondu, když jste zastupoval rakouský zemědělce, když jste proti nám, českým zemědělcům, kupoval půdu pro Rakušáky. Pane inženýre, to lžete. Vy lžete, myslím, a veřejně to říkám, že lžete, protože žádný rakouský zemědělce se nezastupoval. Pardon. Zastupoval jste české firmy, vlastněné rakouskými občany. Tak, abych to upřesnil. Pane Štobre. Takže... Havelka ve Stálkách byl kdo? Nechte to být, nechte to být. Žádný Havelku neznám. Takže v principu, zkrátka dobře... Ne, pane Koláři, to je na osobní úrovni a já nevím, proč to takhle hrotíte. Občané chtějí vědět, co tam chcete dělat, aby se dalo o tom rozhodovat. Vy chcete po zastupitelí, aby nějakým způsobem... Můžu to říct? Vy chcete po zastupitelích, aby nějakým způsobem rozhodli, ale oni v podstatě neví, o čem mají rozhodnout. Já přece neříkám jako občan, že tam nesmíte nic dělat, ale rádi bychom věděli, co tam chcete dělat. Potravinářský provoz je strašně, to může být pekárna na 10 bochníků a to může být taky penám. To jsou obrovský rozdíly. Vidíte, to mě nenapadlo, ale může to být pravda. To jsou obrovský rozdíly. Ale v každém případě, až ten projekt vznikne, pokud vznikne, tak musí být souhlas s územním plánem a dostane se na stůl kompetentním orgánům, včetně zástupců města, aby o něm rozhodovali, jestli ano nebo ne. Takže i pekárna, pekárnu jsem zapomněl, tu teda nemám úplně v plánu, ale pekárnu jsem zapomněl. Tak přijďte seriózně, nějakým konkrétním Já jsem přišel seriózně a řekl jsem, že když tam nemůže být ani rostlinná, ani živočišná, tak to bude nějaký navazující zpracování toho, co děláme. A z toho, co děláme, děláme mléko, hovězí maso, kuřecí maso, vepřové maso a děláme sady. Vinařství tam dělat nebudu, vinařství je na Moravě. To je celé. A kdyby se hypoteticky, tak to se střelí. Tím tou potravinářskou výrobou, protože počkalo na další změnu územního plánu. Já si myslím, že to jako není potřeba. Jako co já tam s tím střediskem budu dělat? Nic, nic to nevyřeší, protože to není problém. Tuhle tu věc by to akorát odsunulo v čase. Nic jiného by se nestalo. Dobrý, ale dívejte se, ale já si třeba můžu myslet, že tohle to rozhodnutí, které udělám třeba za 2-3 roky. A když si vezmu, jak dlouho trvá změna územního plánu, tak to budeme matlat za chvíli znovu. Prostě.
Takže podle mého ta věc leží na stole jako systém. Správně bylo někdy upozorněno, že tam leží už déle jak rok. Jo? A já říkám, nekomplikujte nám život. Řekněte ano nebo ne a vyřízeno. Prostě já to potřebuju vědět. A jestli mi někdo bude říkat, tak jak zaznělo, že na Jmísku není potřeba pracovních míst, že to možná to samé, že to tam stačí, tak já si to třeba úplně nemyslím. Protože může to být minimálně třeba tlak na mzdy. Já nevím, proč někde dělají za 18 000 s třísměnným provozu. A ti lidi chodí a chtějí dělat v těch smradlavých slepičárnách. Takže dívejte, za mě, já si myslím, že toto rozhodnutí já udělám v nějaké jako brzké době. Zcela jistě začneme dělat studie. Pak je to bude otázka, jestli to budeme schopni realizovat podle našich finančních možností za 5, 7, 10 let. To fakt nevím, jako přijde další hospodářská krize, co bude. A to je úplně jiný slovo, který už má vlastně jinou validitu a je jakoby rozumný. Když řeknete, že když se to zmíní to na ten potravinářský provoz, tak na tom prostě v podstatě obratem začnete si vymýšlet, no, co tam to robí. Ale jasně, že ano. Ale předtím jste říkal, že nevíte kdy, jestli to bude, jo, a super. Tak to bude nepochopení, špatný. My si ty věci začneme samozřejmě plánovat, ale já nebudu dávat miliony korun za studie do území, o kterém dneska vím, že to tam být nemůže. Takže prosím, schvalte to. A já si potom udělám možná 3 studie. Já si možná udělám studii na vepřové maso, na kuřecí maso i na tu mlékárnu. A něco z toho mi vyjde zajímavé a s tím potom přijdeme jako s finálním řešením. Já si dneska upřímně myslím, že by to mohly být i kuřata. Ale třeba to mléko je taky favorit. Vepřové maso určitě ne. Na to máme Moravský Krumlov. To jste ještě nezjistili. Máme areál jate koupený v Moravském Krumlově, takže vepřové maso nápověda to nebude. A to je prosím vás celé. Takže já nemůžu začít tyto studie dělat dříve. To nikdo nechce. Protože to nestojí 3 koruny. Ti lidi chcou nějaký výplaty ještě. Takže prosím, jestli schválíte, tak já vám říkám, že začneme obratem pracovat na tom, aby jsme řekli, jak využijeme i to středisko, to stávající v té Jemnici. Do té doby prostě je to plkání o představách. Já bych taky rád věděl spoustu věcí konkrétněji. Já se do vás jako teď nechci trefovat, jo? Neberte tu ve zlém, ale prostě my nemůžeme mít rozpracovaných 1000 variant našeho konání na za 5-70 let. Zvlášť, když to není v souladu s územním plánem. Třeba ty Hejnice, jak jsem říkal, na Hejnice, kde bylo jasné, že to byl bývalý zeměstský areál, tam mohla být varianta kterákoliv. Tam mohl být skot, prasata, kuřata, ale i králíci, kachny, nevím co všechno. A já jsem několik let přemýšlel nad tím, na co to středisko využiju. Až prostě padla volba na tu drůbež. Ale já v té Jemnici teďka nemám o čem přemýšlet. Já jsem vám slíbil, že na tom středisku nic takového stavět nebudu. Nic vyššího než 15 metrů tam být nemůže, takže já pro jemnický středisko v tuto chvíli žádnou konkrétní vizi nemám. Já mám představu, že bych tam jednou postavil zpracování. Myslím si, že pro jemnický to může být dobře. Potravinářský průmysl má jemnický tradici, že jo, reprezentován Jemčo a tak dále. Já si prostě nemyslím, že to jako je mimo mísu. Ale pak trošku si říkám, nebuď tak šafnej, protože za 30 let se to nikomu nepodařilo. To je druhá pravda. Ale my jsme bojovníci, dotlačili jsme to z 13 hektarů na to, na co jsme to dotlačili, tak třeba se nám podaří i toto. A rozhodně, jestli to bude nějaký provoz, tak to bude ultramoderní. Vy jste ten kravín, tak přece když máme v kravíně roboty, tak v nějakém zpracování budeme pracovat rukama. Obráceně, já mám jiný problém. Protože já když vím, že když se rozhodneme, že půjdeme třeba do toho zpracování, to už fakt jako říká fabulu, to mě neberte za slovo. Když půjdeme do zpracování, tak já musím říct rodičům v Jemnici nějakou formou, prosím vás, my tu připravujeme takový a takový projekt a budeme do budoucna potřebovat děti v tu dobu už absolventy, nějakým způsobem vzdělaný.
To znamená ty, kteří budou umět udržovat ty robotické zařízení v chodu. A potom mi tady někdo bude vyhrožovat nějakýma migrantama, prosím vás. Takže tak se dneska moderní svět jako neodehrává. Migranti už jsou dávno přihlídní, takže spíš víte, a teďka, to, že, teďka ty děti v té škole jsou v 8. třídě, oni než pojdou tím středním vzděláním, případně vysokým vzděláním, tak to jsou lidi, kteří jsou za 10 let hotoví. Takže tam já mám potom potenciální problém. Já možná budu muset obráceně říct, že potřebujeme do Jemnice dostat některý jako inženýry nebo technicky vzdělaný lidi, tak, aby jsme ty základní pozice případně takového provozu obsáhli. Protože si nedělám iluzi, nemyslím si, že na Jemnicku v tuto chvíli taky to lidí je spousty. Víte? A ještě jedna zajímavá, jste si vzpomněl. Možná tady vystřílím jako spousty těch nábojů, které jsem měl do té řeči připravit na zítřek, jo? Ale 450 lidí z Jemnice jezdí za prací někam pryč. A v tom já vidím tu naději. Protože spousta z nich, tak jak se v těch oficiálních dokumentech uvádí, jezdí do Jihlavy do Boše. A to jsou ty technický řemesla nebo technický obory. Takže možná, když někomu řekneme, že si vydělá přibližně stejně jako v tom Boši v té Jihlavě, že nestráví hodinu na cestě tam a hodinu zpátky, a že bude dělat tu stejnou strojařinu, kterou dělá tam v nějakém závodě a tady bude dělat v jiném závodě, tak možná taky tady bude chtít dělat. Ale víte, to už se bavíme o možnostech rozvoje čehokoliv jako dál. To je prostě moje práce. Já naštěstí mám kolem sebe kolektiv lidí, kteří jsou šikovní. Viděli jste hlavního zootechnika přes prasata. Ten chlap je o rok starší než já. Ten kolega, co byl u toho skotu, ten je o 5 let mladší než já. Tady kolega od kuřat, vám bylo 30? No, vidíte, jemu nebylo ani 30. Takže já mám kolem sebe takovéto šikovné lidi, a mám čas se zabývat, kterým směrem se ta skupina vydá. A jedna z těch cest je to... Jakoby tu technickou část, věřím tomu, že ať byste tam postavili cokoliv, že to bude provoz jakoby, hodnej machrování, jak z vaší strany, tak ze strany té obce. Protože to prostě bude na technické úrovni, tomu věřím bezmezně. Že určitě jo. A v čem je problém? Víte se, já mám problém s tím, že nevím, jestli ho uživím, jestli na to mají peníze, prostě tam je tisíc otazníků. To je ten váš problém, že? A ty je potřeba postupně, ale můj problém je i to, abych vycházel s tím městem přeci. Náš problém je taky, aby jsme s vámi vycházeli, to je úplně vzájemný, že? Každý má tisíc problémy, vy tam jdete uživit, my to musíme obhájit. No, však jo, tak hejte se, tak když to, já si myslím, že když by takový provoz vznikal, tak zcela ještě v tom samotném provozu, v takovém provozu musí vzniknout desítky pracovních míst. Plus navazující místa, které jsou jako externisty, jo, protože ty výrobky se někam rozváží, že jo, a tak dále. Takže to už nemusí být naši zaměstnanci. To můžou být zaměstnanci jemnických firm. Máte tam Elbát, máte tam kde koho. Možná si Kolář řekne, dobře, tyhle ty investice už jsou na mě moc. A třeba rozvoz nějakých výrobků. Prostě tak si na to nekoupím já ten svůj kamion. Tak uděláme smlouvu s Elbadem, Elbad si koupí kamion, bude vědět, že 8 let bude rozvážet nějaký výrobky a nejsou to moji zaměstnanci, jsou to zaměstnanci někoho jiného. Prostě to je, víte, takhle prací se tvoří bohatství, prosím vás, prací. Já jenom za sebe musím říct, že Jemnice se dlouhodobě potýká s demografickým vývojem. Negativní demografický vývoj. Všichni jsme se to snažili nějakým způsobem zastavit. Ty děcka dneska, bohužel, ve velké většině případů se těší, až ty Jemnice vypadnou. A proč? Protože tam nemají příležitosti. A když, tak za 18 tisíc poprpou. Jo, takže možná je to i další možnost, jak ty lidi aspoň trošku tam prostě udržet. Jo. To je přesně to, o čem mluvíte. Jo. Všichni říkají, co to přinese. Já vidím i tenhle ten pozitivní aspekt. To je právě to, jako já nechci říkat, že dám každý rok do městské pokladny milion korun, prosím vás, to jsou taky jako zkazky k ničemu. Když je potřeba něco přispět, vždycky jsme přispěli. Jo. Ale to, že té oblasti dáváme naději ekonomického žití. Já vezmu jiný příměr. Zeptejte se v Dešné, kolik se do obce Dešná za posledních 20 let přistěhovalo lidí. Oni vám to řeknu. A já vám to řeknu. Jenom ti, kteří přišli za prací k nám. Ať je to mistr České republiky ve vozatajství,
reprezentant České republiky, znáte vozatejské závody, které jsme pořádali a bavíme se tím trochu, tak tito lidé sem chodí proto, že tam je pracovní příležitost. A možná dneska se někteří lidé jemnici bojí a trochu jako mě vytýkají, že tam jako chci škodit tomu životnímu prostředí, že oni chtějí, aby se sem ty děti vraceli. Ano, v neděli na návštěvu. To pokud je to cíl, aby se nám sem ty děti vraceli v neděli na návštěvu, tak potěž panu teplně málo. Musí tu mít důstojné podmínky k žití. A já teda ještě si řeknu jeden argument pro a jak ze svojí pozice, kde si místo starosty, tak každý město má silného partnera v podnikatelské oblasti. Měnice žádného takového partnera neměla. A i v tom já vidím potenciál. A nemusíme se bavit o tom, jestli za váma přijde a nechtěl byste třeba pivovar, jo, nebo nechtěl byste zasponzorovat fotbal. Jako určitě to je potom o vedení města a o té další komunikaci. Ale my nemáme kam. Se nespřádejme úplně velké megalomanské věci. Ne, já, samozřejmě, já že ne. Já jsem trochu neříkal, že protože opravdu moje práce je stále vize a říkat kolegům, jakým směrem se ta naše skupina bude ubírat. Byl bych rád, kdyby to jednou dopadlo tak, že k tomu zemědělství budeme mít slušnou potravinářskou na stavbu. A ideální stav by byl, kdyby byla potravinářská na stavba ve zpracování vepřového masa, drůbežího masa, mléka, i produktů z našich sadů, i toho vína. Ale buďme realisti, všechno asi nedokáže. Takže to jsou kroky, kterými já se chci odvíjet a středisko Jemnice by chtělo posloužit. Čili opravdu znovu prosím, víc vám k tomu neřeknu. Pro vás, jako já opravdu víc neřeknu, to se nezlobte, ale myslím, že jsem toho řekl dost. V momentě, kdy budeme mít změněn územní plán tak, že tam půjde něco plánovat, tak se do toho samozřejmě s vervou pustíme. A v nějakém čase přijdeme s vizí, že chtěli bychom tady dělat toto a budeme to konzultovat. Tak jak jsme konzultovali to, jestli tam můžeme poslední živočišnou nebo ne, bylo řečeno, že radši ne, tak jsme se z toho stáhli. Dobře, já poděkuju za exkurzi. Se nám sednilo, co? trošku se nám to protáhlo. Díky za poslední informace, že pořád všichni si to musíme ujasňovat sami sobě. A hlavně zítra myslím, že je potřeba k tomu přistoupit s chladnou hlavou zítra. Jo. Ale asi to bude hodně těžký a požádám tady jako zbytečně nevyvolávat nějaký hysterie. Jo. Prostě to, co se zatím děje, tak je vyvolávání hysterie bez toho, ani by se pak dalo rozhodnout s chladnou hlavou. To prosím jako i za město prostě jako jsem přišel, abych ty záměry dobře, ale jsem se na ně. Jasně, věří to svým kolegům, prosím tě, a jako opravdu my si musíme s těma lidma vyříkat co nejvíc a prostě opravdu je to na těch zastupitelích, aby jsme si rozhodli. Prostě třeba někdo bude proti, ale prostě většina rozhodne. Vždycky budou. Jo? A to, já za sebe můžu slíbit, že se pokusím o konkrétní věcnou debatu na té jaksi odborné úrovni, tak aby to bylo, já se hádám, tak to... Protože ve své podstatě se dostáváme už o tom jenom, ne, že to bude smrdět a nebude to smrdět, ale o tom, jakou cestou chceme dál jít. Protože to má dopady i třeba na tu zaměstnanost a všechno, ale ještě to má dopady opravdu i socioekonomické. Ale dívejte, já za sebe. Tak předpokládám, že jste si ten list, který jsem nechal doručit do schránek, přečetli. Bylo v něm něco konfliktního? Nebylo. Ne? Prosím, čtete internet, jemnické listy, potažmo ten leták, který jste dostali nedávno? Já si myslím, že držím na úzdě své jako nervy poměrně jako dost. Ne, to já jsem teď takhle nemyslel. No, tak jako ode mě tyto výtky úplně jako čekat jako nemusíte. Já si nějak udržím. Jo. Dobře, takže uvidíme se zítra. Uvidíme se zítra, divou. Děkuji vám. Děkuji. Mějte sledanou.